Já zdravím další v hry Fortnite a dneska vlastně bych chtěl natočit zase replay už po dlouhé době. Já osobně moc jako nemám na, jakoby rád natáčení replayů, ale jde o to, že je to vlastně poslední win v této sezóně, protože zítra máme novou sezónu konečně. Strašně moc se těším, jak šili, jelikož teďka mám, jakoby jsem doma, že jo, nejsem ve škole, takže je to fajn. Myslím, že mi je to pětikilový win, ok, něco jakoby zvláštního. Ale ukážem se jenom killy, nebude to tak dlouhé. A tady jsem vlastně padal na svoji lokaci. Já se prostě snažím teďka utratit co nejvíc goldů, okay? Protože do další sezóny já opět nezůstanu. Jo, takže to jo, to spolu to bylo hodně dobrý kill. A já jsem prostě těžu, že jo, trestnil luk. A tady ten cápek ne prostě. A měl mega smůlu, protože ta voda, jo, on už jakoby nemohl plavat, on už musel akorát jít. Takže jsem byl takovou pěknou hlavičku tady. Já vlastně vždycky, když spadám sem, tak já si zkusím teda se na nějakou pumpu. Pokud neseženu, tak ji koupím od tohoto bota, jo. A teďka jsou zlevněné ty věci. Což jako si myslím, že by ani být neměly, protože pokud máme utratit ty goldy, tak bychom měli utratit co nejvíc. Pořád mám ještě 3000 z 5000, jo, to je prostě, já nevím, co mám jakoby koupit, jo. Takže tady jsem tak jako chodil, tady byl dokonce týpek, nebo to byl jenom bot, to byl asi jenom bot. No, takže tady jsem teda nakoupil zlatou spasku, pak jsem jel autem nahoru. Vlastně na ten disco dům. Si ukážeme. A já přesně jsem tady jsme se fajtili s vlkem, jo. Prostě proč ne, že to zabava. Tak, tady mi dala Big Shield, já jsem si od ní teda koupil tuto pistolku exotickou, kterou už někoho trefíte, tak ho to jakoby targetne, že prostě ho vidíte přes dí a tak, jako když ho shakenete. Což je teda hodně dobrý, na to, že stačí jako do něho jednou střelit a už ho máte třeba fakt na třeba 20 sekund. No tak jedno prostě, ho vidím přes dínu. Když se nic zajímavého nedělo, dokud se nedošel sem. Jo, tady. Když jsem tak šel, já jsem na poslední chvíli zahlídl, ok? Já jsem prostě ani nevěděl, on už jako by mě slyšel, že tady začal plížit ke mně. A já jsem ho tady takhle uspával. Jo. Pak jsem mu dal teda GG emote. Nevím, kde to bylo, někde jsem se schoval do keře, ale jsem mu GG. Se ukážeme. Byste viděli, že nekecám. Pokud to pojeví na replay, to jsem jistý. A jsem hledal ten emote. Jo, tady. Týpek mi teda pak přestal spektejtit, asi se na to vykašlo. Tak a tady chci říct, že to byla fakt jedna z nejtěžších her, co jsem v téhle sezóně hrál, okay? Jakože ono na levelu 170 už není úplně easy. Jo, bylo nějakých v začátku nějakých 15 dní na takovouhle zónu. Plus jako teda doslova poměšel každý druhý týpek. Takže to bylo fakt těžký. Já nevím, jestli to nějak zapnout, kdybyste viděli moje zbraně. Damage effects. Že to nějak půjde. No. Nevím. Asi ne. Nevadí. Špatně jsem takhle chodil po té přehradě nahoře. Tady už se teda týpek začal stavět, jako já nechápu, co on tam dělal, jo. Když se podíváte na toho týpka, jestli se na něho otočím. Určitě se na něj otočím. Brzo. Jo, dějte se na to, to je prostě blázen ten týpek. On začal stavit do výšky jak prase, já sama teda chtěl podkopat a bylo mi jasné, že ten týpek mi třeba šokuje nebo tak něco. Protože normální člověk, co nemá věci, by se takhle vysoko nestavil. A tady můžete vidět, že jsem hned po něj šel pistolku, abych měl target low. Protože teda myslím, že jsem jí netrefil zrovna, takže byl teda unlucky. Jakoby vzal mi jenom 31 damage, takže tady prostě nebo problémy vyfajtit, jo. Si pojďte prostě... Tady mě zapálili teda. Já jenom si říct, že zase teda mám teďka na konci sezóny ping, jo. Což nechápu teda proč, on by asi byl nějaký mini update nebo něco. A zase tam něco poupravili. Každopádně tady já jsem si jakoby už přehodil jakoby na cihly, ale mi to stavil furt ze dřeva, jo, až teď. Což jako teda mi vzalo zase nějaké apka navíc. Tady jsem týpka se zkusil trefit, myslím, že jsem mu jednou trefil dokonce. Týpek tady se razil kamionem, jo.
blázen prostě. Tady jsme naopak 30 asi. Jo, v téhle chvíli jako by po nás šel ten, co tam stavil z toho železa tu obří bejsku. To ještě tady ten, takže to bylo fakt těžký. No. Jo, týpek se mi začal spamovat do boxu. Ne, dnes nezačal, to je můj bot, já jsem si ho koupil, nebo co. On furt běhal za mnou. Vím, že mě začne spamovat do boxu, myslím, že to byl tady ten zrovna teda. Jo. Jsem si dělal přes schody, jestli tam nikdo není z druhé strany. Ono to je fakt těžký, jakoby takhle hrát jakoby box fighty. V uvozovkách box fighty. S pingem, jo. Protože jako on fakt stačí, že vám stoupne ping a on vám přebere zeď hned. Tady já jsem o něm teda nevěděl, já jsem ho neviděl, myslím, že pořád nade mnou. A tady to bylo, jo. To je prostě, já jsem se stavil do zóny, ok, šel po mě tady tenhle ten cápek, šel po mě ten úplně vzadu, to byl úplně nejvíc prohraný tady v tuhle chvíli, ok. Já jediný štěstí jsem měl, že ten týpek se nakonec tak nějak obrátil tady na tohle, jo. Jako samozřejmě, že šel i po mně, ale ne tak moc, jakoby. Jo, tady jsem se snažil nějak tunelovat, i když fakt s tím pingem to nešlo. Jo. Něco jsem tam ustavil. Jo, takže někteří cápci jsou pořád ještě dole, jo. Někdo má zónu, je tam ten, co tam kempí asi v keři nebo nevím. Jsem se ho snažil targetnout a zároveň podkopal tady tenhle ten týpek. Jo, v tuhle chvíli jsem byl úplně nejvíc dlouhý. A střelili po mně úplně všichni teda. 60 APček, jo, bez shieldu. Jsem si dal miníčka, týpek, který mi začal spamovat. S NGčkem. Jo, a v tuhle chvíli mi stoupnul ping, co se jí laglo na tom replay, to jste mohli vidět. A nikdo neměl tu zeď, okej, nikdo si ji nechtěl zít, no. Tak jsem si ji nakonec vzal já. Jo, a tady jsem mu tam střelil za 150 nebo kolik a za 8. On ten týpek měl full golden loot, okej. Měl skara P90, pumpu, všechno zlatý, okej. Takže já jsem si dal rychle medkit, protože zóna se rozjížděla za 10 sekund. A s těma mojima hapkám bych to určitě nepřežil, už bylo po 5 nebo po kolika. Takže rychle jsem si za exotiku, jo, zlatou skaru. Ty mechanical party a šel jsem do zóny, jo. Už se to rozjelo, už to jet. A týpek šel zase po mně, kam. On byl úplně psycho už ten týpek. Já jsem se snažil nějak jako tunelovat, ale jak říkám, to prostě nešlo. Jo, plus ještě ten týpek vzadu na mě taky mířil, jo. Bylo to fakt hard, no. Jo, tam mě zase zapálil, jo. Já jsem měl štěstí, že jsem měl železo. Od toho capka, kterou jsem teďka zabil. Protože kdybych ho neměl, tak abych to prohrál. Protože cíly jsem neměl vůbec teda. Jen jsem měl i železo a dřevo a dřevo jsem mi nechtěl používat. Protože by mě zapaloval. A teď jsem se tak nějak snažil jakoby vystavit trochu výš, protože bych jakoby měl výhled na ně, víte co? Jsem si dal teda biga. Jo, tady jsem nějak teda prošel do té zóny. Tady jsem kempil za kamenem, protože jsem už jakoby fakt chtěl mít pokoj od nich, aby už po mně nešli. Jsem se schoval tady. Jo, nikdo na mě neviděl. Spáte, tady dole byl týpek. Jo, tam nahoře potom. A nikdo se mě nevšiml, ani mě nikdo nevěděl, jo. On možná ten úplně nahoře by po mně šel, nebo zkusil by tady střelit, kdyby po něm nešel ten druhý, jo. Nebo po něm, jakoby stavil se blízku nevedle něho, to ruce naštvalo. Tak a v tuhle chvíli, já prostě jsem viděl, že tenhle týpek bude docela low, víte co. Že já jsem si tady postavil na něho blízku. A díval jsem se na něj, jo. Že jsem to chvíli prokempil. Já jsem do toho puštěný YouTube, jo, protože... A v takovýhle chvíli, jakoby si myslím, že ten ping byl možná i kvůli toho, tak jsem si ho teďka vypl, proto jsem se nehýbal chvíli. Já jsem se rytnul dveře a dal jsem mu tu zbraní, tady jsem si ho targetnul, jsem ho viděl přes dí. A jsem mu asi 4-5 hitů, takže to bylo fakt dobrý. A tady cápek se snažil vystavit náhodu, co se mi nakonec teda povedlo. Jo. Ten teda začal pušovat a vzal mi zeď. Jo, tak já jsem ho zabil samozřejmě. Jakože fakt ta golden spaska v tom endgameu je fakt strašně dobrá věc. Když vás někdo pušuje, tak můžete dát za 200 nebo takhle prostě může snávit. Prostá target pistolka, a jak budu říkat takhle, tak vlastně to se fakt hodí, protože pak víte, kde je ten váš oponent. Tak momentálně je to jedna ve jedna situace. A to bylo taky fakt těžký proti němu hrát, on byl strašně psychouš. Jo, tady v tuhle chvíli já jsem tady čupil a mě neviděl, jo. Co furt myslel jsem v tom, to se stalo do zóny samozřejmě. Že jsem se tady nějak jakoby proplížil, tady jsem si teďka myslel, že mě fakt vidí, jo. Ale nakonec mě neviděl.
No, už tady jsem nějak jakoby, si říkal, co dělá. Jo. Teď, když jsem viděl, jak se takhle dívá, tak jsem mu tam střelil za 70, už mi tam bylo 27, teď nevím. A jak jsem se vystavil nahoru, vzal jsem high, protože to bylo v tuhle chvíli úplně to nejlepší, co jsem mohl udělat. Protože kdybych nevzal high, tak on mě zabije. Jsem čekal, odkud vyleze, jo. Samozřejmě movingy, to prostě teďka v publikách je něco, co nemám moc rád. Já jsem vždycky měl rád, jako když se ta zóna uzavřela, jo. A nakonec ty movingy, to není takové špatná věc, protože jste do arén a pak díky tomu můžete vyhrávat arény. Takže jo, ty movingy nejsou špatný, ale mohly by je trošku zpomalit, takže tady jsem dal taky docela pěkný spray tou pistolkou. A mám rád pistolky, protože to je prostě, to jenom záleží na vás, kolikrát jakoby do něho vystřelíte, prostě mačkáte tak rychle, prostě jenom na vás, jo. Když držíte třeba levou myš na Scaru, tak ona se má jakoby nějaký určitý čas, kdy jakoby stříl, bych řekl. Jo, než jakoby to. A pistolka to je prostě, že mačkáte jak rychle vy chcete. Se Scarou to je teda taky, ale jakoby, jak říkám, prostě pistolky jsou fajn. Ještě tlumená pistolka, ještě exotická, kámo, tak to je úplně bomba. Doufám, že ji nechají do příští sezóny teda, protože tam by mi hodně chyběl. Já jsem ji teda nehrál vůbec, jo, ale prostě jakoby v této sezóně. A dneska, když jsem se rozhodl utrácet ty goldy, tak nakonec ještě dám pak možná nějakou hru, kdy si ji koupím. Update bude teda asi v 8 ráno, teda tak vypadá. Protože Fortnite chystá nějaký stream. Zítra v 8 na YouTube. Nevím, kde ještě. Možná na Twitchi. Jo, tady týpek mě teda se snažil podkopávat, ale prostě jasně fakt ještě hodně matrásy oproti němu. Tak tady jsem si ho dal do stříčky, kámo. Já už jsem v tuhle chvíli věděl, že to prostě vy nechápeš. Já jsem jako bych chtěl mu dát třeba pikej, jsem mu tak, já jsem nechtěl prostě riskovat, jo. Takže jsem tady takhle chvíli na něho díval a pak jenom jsem mu tam střelil poslední. Jo, takže bylo to docela fajn. Jakoby není to špatná hra, okay. Na to, že dneska jsem byl třeba dvakrát druhý, tak si myslím, že docela v pohodě. Tak doufám, že se vám to video líbilo, jestli dejte like a odběr a uvidíme se v dalším videu. Mějte se hezky a čau.